Čau, zdravíte Lucky Boy. S Jiříkem z Visual Crew jsme se rozhodli, no to není úplně jenom o Jiříkovi, o mě, ale i o tom, že spousta lidí na Instagramu a na sociálních sítích se mě ptala, proč jsem si koupil Evo, proč jsem se rozhodl pro Evo, kde jsem ho koupil a proč to dopadlo, takže jsme ho celé zrenovovali. Takže jsme se rozhodli, že pro vás natočíme video, kde vám všechny tyhle otázky zodpovíme a ukážeme vám, jak Evo vypadalo předtím a jak vypadá teď. Tak celé to začalo tak, že jsem si vlastně koupil 350 Z-ko a začal jsem nějak víc driftovat a víc se o to zajímat. A v zimě mi bylo líto s tím jezdit a tak jsem se rozhodl, že si koupím prostě nějakou low budget káru. Tak to celé vzniklo, že si koupím low budget káru, nějakou Justinu nebo něco, protože jsem zjistil, že tady po kopcích jezdí kluci a baví je to a prostě na tom sněhu je to sranda. Tak jsem jezdil jenom jako spolujezdec a furt jsem hledal na netu různé auta vždycky po noci, když jsme přijeli, nebo když jsem se prostě nudil doma, tak jsem si hledal na bazoších a tak různě auta. No a jeden večer, když jsme přijeli z ježdění, tak jsem nemohl spát a hledal jsem v Polsku na jednom serveru auta. A ze srandy jsem si říkal, že se pám na Eva. U nás nejsou tak dostupné, ale v tom Polsku, tím, že je Polsko obrovské, tak těch aut je tam mnohem víc. No a asi na čtvrté stránce, když jsem si vyfiltroval Eva, se objevilo jedno žluté, které bylo za podezřele nízkou cenu, jakože fakt bylo úplně nejlevnější z těch všech, co tam bylo nabízené. Tak jsem si ze srandy říkal, že tomu majiteli napíšu. Tak jsem mu napsal asi o 1:30 ráno a za 10 mi přišla odpověď, že to auto pořád má. Tak jsem se s ním začal psát, on mi naposílal fotky a díval jsem se na to a říkal jsem mu, ať do neděle počkáš, že si tam na to přijdu pát s kamarádem, protože ta cena se mi fakt zdala úplně rapidně jiná oproti těm ostatním autům. Tak jsem sedl s kamarádem, s Jagim z Jedeto Shopu a ten sedl v neděli se mnou do auta a jeli jsme do Polska se na to podívat. Už to bylo tak, že jsem si vzal nějakou část peněz s sebou, že kdyby to bylo dobré, tak to vemem, i když jsem tomu pořád nevěřil, protože ta cena byla dost nízká, ale já jsem to hecnul a vzal jsem si ještě míň peněz, než bylo na tom internetu a sedl jsem do auta a jeli jsme tam. Jak jim říkal, že si nemyslí, že bychom ho mohli sklepat ještě na tu částku, kterou jsem si vzal a já jsem říkal, že pokud ho nesklepem prostě, tak to auto jakoby si nemůžu dovolit, ani si ho nemůžu prostě koupit, protože prostě chci mít nějaký limit. No tak jsme tam přijeli, vzniklo to tak, že jsme přijeli na tu adresu a z ničeho nic tam byl autoservis nebo nějaký autobazar a stály tam právě nějaké Eva polepené. Tak si říkám, ty to budou nějací prostě buď to překupníci, nebo to Evo měli na to, že s ním jezdili úplně naplno a už to bude vyhoněné nějaké úplně staré, proto to prodávají za tolik peněz. No tak mu volám, že jsme tam, že stojíme před bránou, že tady jsou nějaké další Eva a on, ne, to jste špatně, musíte jet ulici vedle. Tak jsme nastartovali auto, jsme ulici vedle, byly tam takové plechové garáže, tak jsme čekali na toho pána a přijel týpek, asi 2 metry vysoký, měl takové ty popelníky brýle a vůbec bys neřekl, v životě bys neřekl, že to je člověk, který může vlastnit Evo nebo že vůbec se zajímá o auta, absolutně by mě to nenapadlo. No, tak otevřel ty vrata, vyjel s tím autem ven a začali jsme to nějakým způsobem prohlížet. Takže když nám ho vyvezl z té garáže, tak jsme se na to začali dívat. Tím, že já nejsem až tak technický týpek, tak Jagi se na to podíval. Díval se na ty ACD pumpy a na všechny tady ty věci, co tam jsou, na motor. Kontroloval to nejdřív prostě tak, jak to auto stálo. Samozřejmě to auto bylo docela obité. Mělo pár oděrek, jo, zadní nárazník byl z laminátu, ten byl prasklý, ten lak nebyl žádná sláva, ale zase jsem si říkal, že za ty peníze prostě se to vyplatí, nebo by se to mohlo vyplatit. Potom jsme to šli projet a vlastně já jsem seděl vzadu a Jagi řídil a vlastně majitel seděl jako spolujezdec. No a potom jsme zastavili někde po 3 kilometrech jsme zastavili a Jagi mi říká, no tak pojď si sednout do toho auta a pojď to projet. A já úplně říkám, jo, asi ne, já s tomu mám strach, protože to jede fakt neskutečně. Nebo už v té době jelo neskutečně, já jsem z něho měl respekt. Tak jsme nakonec dojeli tak, že Jagi řídil. Já jsem to auto jsem vůbec neřídil, dokud jsem ho nevyvez domů, což je halus. Ale fakt jsem z toho tam měl strach, protože jsem nikdy tak silné auto ani neměl, takže prostě jsem se toho bál. No a když jsme teda přijeli zpátky do té garáže, tak jsme začali nějakým způsobem ho snažit se sklepávat scény a hráli tam roli několik aspektů podle mě. Podle mě to, že ten týpek byl hrozný podpantoflák, takže nebuďte podpantofláci, protože on ze všim volal svoji ženě a furt se jí na něco ptal.
Druhá věc byla ta, že bylo před Vánocema, takže určitě chtěl peníze na dárky pro děti. A třetí věc, která tam ještě byla, tak on k tomu měl lyžinu pod motor, palubovku, kabeláž a spoustu dalších věcí. A to nám chtěl prodat k tomu navíc. A já jsem říkal, že prostě tady mám tolik a tolik peněz a že to chci všechno, jinak to nechci. No, tak asi po, nevím, jsme tam mohli být 4 hodinky celkem, po těch 4 hodinách povolil ty peníze, které jsem měl, které jsem na to měl prostě ušetřené a mohl jsem je do toho dát, tak řekl, že OK, tak jsme jeli do směnárny, změnili jsme to, ještě se nám povedlo na kurzu něco stáhnout dolů, což bylo super, a jeli jsme k němu domů, sepsali jsme papíry a jeli jsme domů. S tím, že já jsem to auto pořád neřídil, měl jsem z toho prostě respekt, takže jsem jel před Jagim. A po cestě domů se stala asi nejhorší věc, kterou si můžeš představit, a to je ta, že jedeš a z ničeho nic to auto, které si koupil, tak není za tebou. A vidíš, že má výstražné a stojí na okraji cesty. Tak jsem zastavil, volám Jagimu, co se děje, a on mi říká, tyjo, nevím, ale byla obrovská rána v motoru a nejede to. No tak si dokážete představit, jak jsem se asi cítil, když jsem stál 200 metrů dál v autě a myslel jsem si, že to se rozsypalo a že to byl úplně největší posek. No tak jsem to auto nechal tam na výstražných, dal jsem ho nejvíc na kraj a šel jsem za Jagim. A když jsem přišel k autu, tak jak už měl otevřenou kapotu a zjistili jsme, že naštěstí odletěla jenom hadice od turba, protože ta sponka na tom byla špatná, asi prostě už to nevydržela, nebo už ji tam měli asi vyměnit, prostě nebylo to už OK. Takže tlakem toho turba to vystřelil ta hadice a proto to přestalo jet. Takže jsem si oddychl, nějakým způsobem jsme to nasadili, dali jsme na benzínku, dali jsme to aspoň trošku dokupy a jedem dál. Po cestě se nám to stalo asi ještě dvakrát, tak jsme to tam vždycky nějakým způsobem nasadili a prostě jeli jsme opatrně domů. Po příjezdu domů jsme to vyměnili a už to bylo v pohodě. No a jak říkal, že ho teda hodím domů, tak jsem sedl za volant a jel jsem domů. Jel jsem tak 40 celou dobu, protože jsem fakt mega strach z toho. Jsem nevěděl, jestli je to auto prostě 100% v dobrém stavu. Takže jsem ho jenom opatrně svezl domů, zkusil jsem se lehce, jak párkrát zapere, a postavil jsem ho domů a nechal jsem ho tam, protože jsem chtěl vyměnit všechny oleje a udělat všechny věci tak, aby to auto bylo aspoň v tom základu 100% a vím, že prostě tam není přejetý olej nebo cokoliv. I když samozřejmě ten majitel to nemusel podceňovat a tak, ale jistota. No potom, co jsme vyměnili prostě všechny oleje a dali to nějakým způsobem do stavu, že to fungovalo všechno tak, jak mělo, nebo jak by to zkontroloval s klukama a věděl, že prostě to funguje, to auto je to OK, tak jsem začal jezdit. Nejdřív jsem jezdil jenom po parkovištích a učil jsem se vůbec, jak se to auto chová, co si k tomu autu můžu dovolit, a pomalu jsem začal jezdit prostě do zatáček a začal jsem jezdit i do kopců s klukama. Z začátku jsem měl mega strach, úplně moc, protože zaprvé to nebylo úplně tak low budget auto, jak jsem chtěl, a navíc to byl prostě takový můj dětský sen a nechtěl jsem to auto rozbít, nikdo nechce takové auto rozbít. Takže jsem se s tím pomalu začal učit, začal jsem jezdit do těch kopců. No a pak už to byla úplně divoká zima. Prostě jezdili jsme furt s klukama, jezdili jsme mega zatáčky. Potom to skončila zima, která stála nejvíc za to. Sice jsme chodili spát třeba v 5-6 ráno, ale prostě musíš jezdit furt. Tak jsem se rozhodl, že sníh už byl pryč. Jsme se rozhodli, že to auto dáme trošku dokupy po zimě. Mělo trošku šrámu samozřejmě i z toho, jak jsme jezdili my, bez toho to nejde. No a vzniklo to, úplně celé to vzniklo tak, že to auto rozleštíme a dáme ho trošku dokupy, vystříkáme podvozek, popravíme nějaké nutné díly. A z rozleštění auta a popravení pár dílů se stalo to, že z toho auto zůstala holá kastle a pár kabelů. A ta renovace nám trvala, myslím si, že tak nějakých 9-10 měsíců. A kdy z začátku jsem fakt mega jsem proti tomu bojoval, aby šel motor ven a spousta dalších věcí, ale nakonec, konečným výsledku jsem za to vděčný, protože teď vím, že to auto je úplně v 300% stavu a hlavně vypadá tak, jak jsem si vysnil, tak, jak jsem si přál, a díky tomu, že mám spoustu skvělých známých a kamarádů, kteří mi s tím pomáhali, tak to šlo prostě zrealizovat, celá ta renovace. Vlastně díky té renovaci jsem se začal ještě víc věnovat těm autům. Poznal jsem spoustu nových lidí skrze ty auta,
A vlastně díky tomu vznikl celý projekt Footbokem, protože jsem chtěl prostě vytvořit komunitu, která miluje auta. Není to jenom o driftování, je to o tom, že prostě lidi mají rádi auta, věnují se tomu a je to prostě životní styl. A začalo to všechno fungovat. Já jsem za to mega rád. Jsem hrozně rád, že jsi dodíval na tohle video, že tě baví auta, že sleduješ naše sociální sítě a že tě baví tato žlutá bestie. Takže sleduj nás dál, sleduj další díly, protože tohle není všechno. V dalším videu budeme točit to, jak to probíhalo, co se nám tam stalo při renovaci a jaké jsem udělal další úpravy, aby to auto vypadalo tak, jak chci. Měj se hezky, čau!